You've already gotten to know the Ferkos a little bit, Tom and Doreen, and their two children. A myslím, že už jste se měli možnost seznámit s rodinou Ferko, s Tomem, Doreen a jejich 2 dětmi. It's been a real joy to have them here at the camp. They're a beautiful family, a fun family. A je to skutečně pro nás obrovská radost mít je tady na kempu. Je to skutečně krásná rodina. Very intelligent family. A velmi inteligentní rodina. Very normal family. A naprosto normální rodina. Like all of you experience many different trials, difficulties. A tak jako vy, tak také zažívají mnohé těžkosti. So, we saw the funny side of Tom this morning, the serious side. We're going to see just the serious side of life. And just ask Doreen if she would come and share her life story with us this A tak evening. jsme ráno měli možnost nahlédnout něco z té legrační stránky Tomovi, když nám tady povídal o myších. Ale teď se podíváme na tu trošičku, je tomu smutnější stránku. A Doreen nám řekne svůj životní příběh. Takže prosím, přivítejte Doreen. Good evening, everybody. Dobrý večer všem. I think I've had a chance to meet many of you, and I hope I do in the coming days before camp ends. A tak jsem měl už možnost a díky vám všem za to, že jsme se mohli poznat během kempu, ještě doufám, že dál budeme moci se poznat. As you know, I'm Doreen Ferko, married to Tom, and I just want to share with you some things that have been going on in my life in the last 8 months. A jak víte všichni, jsem manželkou Toma a ráda bych se s vámi podělila o to, co nás provázelo, co jsem zažila za posledních 8 měsíců. Just to give you a little bit about my own personal background, I'm a mom. I have 2 boys that are here. My mother lives with us, and primarily because she had some health issues about 8 years ago, and so she helps me, but I also help her and help take her to doctor's appointments. But she's a tremendous blessing to us. And I also teach at the same university as Tom, California Baptist University. And oh, sorry. Tak jenom něco trošičku z mého rodinného pozadí. Máme společnou rodinu, bydlíme ještě společně s naší maminkou, která asi před 8 lety měla nějakou zdravotní příhodu. A takže je s námi a díky tomu ona pomáhá nám a my můžeme pomáhat jí, tak je to skutečně takové vzájemné požehnání. A jinak pracuji vlastně na stejné univerzitě jako Tom a jsem matka 2 dětí. My kids are fairly active, so I'm their chauffeur. A protože děti jsou velmi aktivní, tak jsem zároveň takovým jejich šoférem. And I also homeschool my kids, which is a great joy. A zároveň máme domácí školní vyučování, což je obrovská radost. A little bit about me personally, I love to be very active, I love sports. A co se samotné týče, tak miluji sporty, jsem ráda velmi aktivní. And pretty much anything outdoors. A v podstatě cokoliv, co se děje venku. So hopefully this will give you a little bit of context for what I'm going to tell you next. A tak doufám, že tohle vám dá trošičku kontextu toho, co bych vám ráda dál sdělil. So, okay, last September, I went to the doctor. I found a lump in my breast. V září jsem navštívila svého doktora a on mi sdělil, že mi nalezli nějaký nález na prsu. And I had some suspicions, but of course I didn't know exactly what it was. A měla jsem tehdy nějaké podezření a nakonec se prokázalo. Between September 7th and October 5th, I must have had, I don't know, 3 or 4 doctor's appointments. And on October 5th, the test results from one of the, my test results are back. Vlastně mezi tím zářím a říjnem tak jsem měla 5 různých setkání s lékaři a tedy nakonec toho 5. září jsem měla všechny výsledky pohromadě. So I went to the doctor on October 5th and he basically told me that my test results are positive for breast cancer.
Tedy toho 5. října jsem navštívila lékaře, který měl všechny ty výsledky pohromadě a potvrdilo se, že ten nález byl skutečně rakovinou prsu. So I said, okay. Tak jsem si řekla, dobře, And I smiled. a smála jsem se. And he said, you're awfully calm. A on řekl, no, to jsme úplně nebývalé klidná. So I saw on his desk a Bible verse. A já jsem viděla na jeho pracovním stole verš z Bible. And I asked him if he was a Christian. A zeptal jsem se ho, jestli je křesťan. And he said yes. A on řekl, že ano. And I said, well, so am I. A já jsem řekla, a já také. And I know that whatever happens to me A já jsem řekla, že cokoliv se mi stane, is in God's hands. je naprosto v božích rukou. And the coolest thing A tou jakoby největší věcí was that he prayed for me before I left his office. je, že on se za mě modlil ještě předtím, než jsem odešla z jeho kanceláře. And I left thinking, although he didn't end up being my doctor, Ačkoliv on tedy samozřejmě nepřestal být mým doktorem, I felt like it was planned that he was the one who told me. tak jsem skutečně pochopila, že to byl skutečně plán, aby on mi to všechno řekl. Okay, so I'm trying to do a lot in a little bit of time. To snažím všechno takhle zhustit. So between October 5th and November 24th, I must have had, I don't know, more doctor's appointments than I've ever had in my entire life. A tak mezi tím 5. říjnem a 24. listopadem jsem měla tolik setkání s lékaři, kolik jsem jich neměla za celý život. And on November 24th, which was the day after our American Thanksgiving holiday, A ten den, toho 24. listopadu, což bylo den poté, co jsme slavili Den díků vzdání, I had two back-to-back surgeries tak jsem měla 2 po sobě následující operace, that lasted about 13 hours. které trvaly asi 13 hodin. And while I was in intensive care in a very, very, very hot room, A já jsem byla na jednotce intenzivní péče na skutečně velmi horké místnosti. my family actually got the stomach flu, and I think we're worse off than I was. A myslím si, že moje rodina to odnesla ještě víc, měli nějakou střevní chřipku a byli na tom ještě snad hůř. I spent about 6 days in the hospital Já jsem strávila asi 6 dní v nemocnici and then was able to go home. a pak jsem byla schopná odejít. After the surgery, I was not able to move my arms. A po té operaci jsem nebyla schopná hýbat svými rukami It was very difficult to walk, a bylo velmi obtížné chodit. and I had to sleep sort of sitting upright like this. A musela jsem spát tak, jako spíš v takovém sedu. Now, I told you about all the things that I do, right? Já jsem vám už předtím řekla ty všechny věci, které ráda dělám, And I could do absolutely nothing, ale nyní teď nemůžu dělat vůbec nic. which is really difficult. Což je skutečně těžké. I even had to ask if my water was too far from my hand and if it could be moved like right here. Like if something was too far for me to reach, I had to have it right exactly. A v podstatě tehdy té době cokoliv vlastně nad dosah mé paže bylo moc daleko, nemohla jsem toho dosáhnout. So it was a very helpless feeling. Takže to bylo skutečně tehdy, to bylo skutečně velmi velká bezmocnost. Probably I have not felt that helpless since I was a baby. A myslím si, že takhle bezmocná jsem se necítila ani od doby mého dětství. So within about 3 weeks, I began to gain some movement. A tak postupně během těch týdnů jsem získávala určité motorické schopnosti. But on December 17th, Ale v prosinci 17. minulého roku I had to have another surgery. jsem musela podstoupit další operaci. And as a result, A jako výsledek I could not move my right arm again. jsem tehdy nemohla pohybovat pravým ramenem, pravou rukou. So fast forward to the next phase of my treatment. A tak když to
trošičku popoženu do další fáze toho lékařského léčení de facto. So while I was, after my second surgery, Poté jsem podstoupila tu druhou operaci, before my chemotherapy, předtím, než začala moje chemoterapie, I had to submit final grades for my students. tak tehdy v tom meziobdobí jsem ještě navíc musela oznámkovat mé studenty, kteří končili. So my surgery was December 17th. A ta moje operace byla 17. prosince December 14th. a 14. prosince. And grades were due December 17th. A ty známky se dávají 17. prosince. So I sat at the kitchen table A tak já jsem tehdy seděla u kuchyňského stolu for about 8 hours, asi 8 hodin, trying to get them all in on the computer. abych je všechny dostala do počítače. And because of the surgery in my right side, A protože jsem měla tu operaci na té pravé straně, I couldn't move my arm up and down. tak jsem nemohla hýbat s rukou nahoru. So I had to pick up my arm like this and put it on the computer. A tak úplně přesně tímhle tím způsobem Doreen musela vlastně tu svoji ruku zvednout a položit ji na počítač. Then I would type, Pak jsem mohla psát, and my arm would get really sore and I would have to massage it. a protože mi vlastně ta ruka jakoby tuhla, tak jsem ji musela masírovat. And then we have to pick it back up and put it on the keyboard. A pak ji zase vrátit, položit na klávesnici. Fortunately, that did not last very long. Ale naštěstí to netrvalo úplně dlouho. So I began chemotherapy on January 25th, 2013. A 25. ledna začala moje chemoterapie. It's about 6 weeks since my last surgery. A to bylo asi 6 týdnů po poslední operaci. And I really didn't know what to expect. A naprosto jsem nevěděla, co mám očekávat. You always hear stories of how awful chemotherapy is. Protože vždycky slyšíte příběhy, jak odporná, jak hrozná chemoterapie je. You get sick, Prostě chytnete na nemoc, you feel very weak, cítíte se velmi oslabení, always tired, neustále and unavení. I have to say that overall I was spared from all of those side effects. Ale já musím říct, že já jsem byla ušetřena všech těchto vedlejších efektů. I did have some minor nausea, Měla jsem nějaké takové menší problémy and things didn't always taste the same. a například se to projevilo ztrátou chuti, že třeba některé věci úplně nechutnaly stejně, jak jsem byla zvyklá. There were occasions when I was more tired than usual, Byly i případy, kdy jsem byla unavenější než obvykle, but overall I feel very thankful. ale naprosto toto vše jsem velmi vděčná, Because I was still able to do the things that I typically do, work, take my kids places, etc. protože jsem stále byla schopná dělat ty věci, které obvykle dělám, jako třeba odvést své děti někam a tak dále. And on days when things were not too crazy, Pravda, že tehdy ty události nebyly tak divoké, I would try to throw in some exercise. ale tak jsem se snažila trošičku cvičit. And apparently, Ale when I came out of the first surgery in the hospital room, I said, I want to work out. tehdy, když jsem vlastně opustila nemocnici po té první operaci, tak jsem provolala, já potřebuji cvičit. So I can be a little crazy. A můžu být trošičku bláznivá. So after my first chemotherapy, Tak vlastně po té první sérii chemoterapie, I took my son to Cub Scout camp for the weekend. tak jsme vyjeli s dětmi na víkend do nějakého kempu. If my doctor knew, they probably would have said it's not a good idea. A kdyby to tehdy viděl můj doktor, tak by mi to rozhodně neschválil. Because chemotherapy decreases your ability to fight off infection. Protože chemoterapie zároveň snižuje vaši imunitu. And being in large groups of people, A když jste vystaveni velké skupině lidí, there's a high risk of getting sick. tak je daleko vyšší riziko, že onemocníte. So after my third chemotherapy, Takže po třetí vlastně chemoterapii,
we took the kids to Disneyland. tak jsme zase vzali děti do Disneylandu. And after my fourth chemotherapy, A po 4. sérii chemoterapie, I drove halfway with my family to San Francisco. tak jsem řídila půl cesty s mojí rodinou do San Francisca. I did have a suppressed immune system, Já stále mám sníženou imunitu and 2 days after my chemotherapy, a 2 dny po poslední chemoterapii I would have to give myself injections to help boost that immune system for 5 straight days. tak jsem musela po 5 dní si sama dávat injekce, aby ten imunitní systém se posílil. But by May 10th, Ale 10. května I finished my chemotherapy. jsem dokončila všechny chemoterapie And even though it didn't seem like a big deal, a ačkoliv se to třeba nezdá jako zásadní věc, I was very happy. tak jsem rozhodně měla velkou radost. It takes a lot of time out of your day to go do chemotherapy. Ono to docela se bere dost času neustále ty chemoterapie navštěvovat. So, where are we now? A teď, kde teda jsme dnes? Our theme for camp is living right side up in an upside down world. Most people would say having a diagnosis of cancer would turn your world upside down. A v podstatě ve shodě s tématem našeho kempu, tak mnozí lidé by charakterizovali, že pokud vám diagnostikují rakovinu, že vám to převrátí život z hůru nohama. But I didn't see it that way. Ale já jsem to tímhle způsobem vůbec neviděl. The first thing I thought of when I got my cancer was, I'm so glad I'm saved. Protože ta první věc, která mě tehdy napadla, když mi to řekli, že mám velkou radost z toho, že jsem spasena. In the Bible, in the book of Ephesians, it says, "For by grace you have been saved through faith." Protože v Biblii v listu Efeským Pavel napsal, že skrze víru, že milostí jste byli spaseni skrze víru. And this is not of your own doing. A to není na základě vašich skutků, It is a gift of God, je to boží dar. not as a result of works, Ne jako výsledek nějakých činů, so that no one may boast. tedy aby nikdo se nemohl chlubit. And as I was going through my recovery, A tak, jak jsem postupně procházela tou rekonvalescencí, laying on the couch day after day after day, kdy jsem den po dní ležela na posteli, able to do absolutely nothing, když jsem tehdy v podstatě nebyla schopná dělat vůbec nic, it reminded me that our salvation is only through Christ's gift, tak mi to velmi připomnělo, že naše spasení je skutečně pouze skrze Kristův dar. and not because of anything I've done or how good I am or how healthy I am. A rozhodně ne podle nějakých věcí, které jsem udělala, nebo podle toho, jak jsem dobrá, zdravá, vůbec ne. And that was a very comforting thought. A to bylo skutečně velmi uklidňující, velmi uklidňující myšlenka. The second thing that came to my mind through all of this A ta druhá myšlenka, která mi tehdy přišla na mysl, was that I was so glad I have an unwavering source of truth. že mám skutečně nepomíjející zdroj pravdy. 2 Peter 1:3, a book in the Bible says, Druhé listu Petrově, první kapitole, se píše, His divine power has given us everything for a godly life že jeho božská moc nám dala vše pro zbožný život through our knowledge of Him skrze naši znalost o něm, who has called us by His own glory and goodness. který nás povolal svojí slávou, svojí vlastní slávou a dobrotou. So I could go to the Bible A tak já můžu jít do Bible, to find comfort abych nalezla skutečně klid and answers a odpovědi for the things that happen to people in life. pro věci, které se lidem dějí v životech. Okay, the third thing that came to my mind
A další třetí věcí, která přišla mě na mysli, was that I know as a Christian, to je to, že já jako křesťan vím, there is a purpose to my life. že můj život má skutečný účel. And it doesn't matter if I'm healthy A že vůbec není důležité, jestli jsem zdravá or if I'm ill, nebo nemocná. I'm still able to fulfill that purpose. Přesto jsem stále schopná ten účel naplnit, ten důvod života naplnit. Another book in the Bible, Jeremiah, V Jeremiáši, to je jiná Bible, to je jiná kniha z Bible, chapter 29, verse 11, tak v 29. kapitole 11. verši says, "For I know the plans I have for you, nám ten verš říká, že vím, že plány, které mám pro vás, declares the Lord, hlás vyhlašuje říká Pán, plans for good and not for evil, a působí pro dobro a ne pro zlo, to give you a future and a hope." abyste měli budoucnost a aby vám dala budoucnost a naději. And another book of the Bible, Ephesians, A ještě jednou Efeským, chapter 2, verse 10, v 2. kapitole 10. verši, says, "For we are his workmanship, tak nám ten verš říká, že my jsme jeho dílo, created in Christ Jesus for good works, stvoření v Kristu Ježíši pro činění dobrých skutků, which God prepared beforehand, které Bůh připravil předem, that we should walk in them." tak, abychom my v nich kráčeli, nebo je naplnili. So I knew then A tak já jsem si uvědomila, and now že tehdy a nyní, that my life has purpose, and that is to fulfill the things that God has given me. že skutečně můj život má účel, abych toto naplnila, ty věci, které Bůh mi dal. And the future work that God would have me do. A ty další věci v budoucnosti, které mi Bůh připravil. And finally, A nakonec, I'll talk about the picture first. tak nejdřív obrázek. My Bible study group, Ta moje skupina, kde studujeme Bibli, when I finished chemotherapy, když jsem dokončila we chemoterapii, had our usual weekly meeting. tak na tom našem obvyklém týdenním setkání, And I noticed one of my friends had this really nice UCLA hat on. tak jsem si všimla, že jedna z těch mých kamarádek měla pěknou čepici se s logem UCLA, což je univerzita. It was nice. Bylo to hezké. And then I noticed another friend had a hat on. Pak jsem si všimla, že ještě jeden další přítel, kamarád měl zase klobouk nebo čepici, But I didn't think anything of it. ale nějak jsem na tím nepřemýšlela. And then we're getting ready to sit down to have a little bit of a snack. A pak jsme si sedli, abychom si dali takové drobné občerstvení. And they kept wanting me to sit at the head of the table. A oni mě tak jako vedli, tlačili k tomu, abych si sedla do čela toho stolu. And I'm like, oh, I'm okay, I'll just sit right here. A já jsem říkal, ne, to je dobrý, já budu sedět tady. And then I noticed everybody's wearing hats. A pak jsem si všimla, že všichni měli nějaké čepice. And then they brought out this cake A pak přede mě postavili tenhle ten dort. in just like a celebration of the end of my chemo. A oni mi takhle připravili takovou krásnou oslavu toho, že ty chemoterapie skončily. And they wore the hats A všichni měli čepice. because after I lost my hair, I started wearing hats. A to z toho důvodu, protože já jsem vlastně také musela nosit čepici, nebo po těch chemoterapiích jsem ztratila vlasy. So they wanted all of us to look the same. A tak oni prostě chtěli vyjádřit tu podporu a chtěli, abychom vypadali všichni stejně. And so the final thought I leave you with, A tak ta poslední myšlenka, kterou bych vám ráda předala, maybe not the final one, možná ještě ne poslední, is another verse in the Bible that I find very important to me. je ještě jeden verš z Bible, který já nacházím jako velmi důležitý. Is 1 Corinthians 10:31. Je z prvního listu Korinským 10:31, So whether you eat nor drink, který nám říká, že ať jíte cokoliv, ať jíte nebo pijete cokoliv, or whatever you do,
A cokoliv děláte, do all to the glory of God. všechno dělejte pro Boží slávu. So it doesn't matter what would have happened to me, whether I would be here, standing here, or sick and have to have my chemo, or back in the hospital. My purpose is always to glorify God. A je v celku jedno, jestli dnes stojím tady, anebo bych ležela někde v nemocnici, nebo byla prostě nemocná. Je to jedno, protože tím mým účelem v každém případě je oslavit Boha. Díky.